Naskok do Japonska se přenesli návštěvníci veletrhu výtvarného umění Artfest. Na českobudějovickém výstavišti mohli zhlédnout tradiční čajový obřad. Tradiční čajový obřad má v Japonsku historii starou přes 1200 let. Dodnes takto Japonci hostům prokazují velkou čest a úctu. Rituální formu přípravy čaje návštěvníkům Artfestu představila Japonka Keiko Yamakita a jeho Češka žijící v Japonsku 17 let Adriana Craig. A vzhledem k tomu, že tam vlastně to je moje sestra, s ní za pár týdnů letím, tak jsem úplně cítil to Japonsko. Prostě paráda. To, že nehnou ani brvou, to bylo úžasné. Dříve byl čajový obřad záležitostí nejvyšších vrstev. Japonky se umění obřadu učí po celý život. Čajovému obřadu se učím úplně od malička. Vedla mě k tomu maminka. Už ve 3 letech jsem obřad zkoušela před hosty. Od 15 let se tomu věnuji naplno. Dělám to 10 let a pořád vlastně se učím a myslím si, že až mi bude 60, 80, že pořád se budu učit. Při čajovém rituálu se používají nejkvalitnější zelené čaje, pro nás v neznámé pudrové formě. Čaj se připravuje pomocí šlehání. Byl takový hořký, ale jako dobrý, že bylo to takový něco, co tady jen tak nemáme, že to byla taková nezvyklá chuť. Chutná jako silnější zelený čaj, ale dobrý. Když ochutnáte ten matcha, tak vám chutná. Když poprvé ochutnáte okojča, tak si řeknete, Ježíši Kriste, to je strašně hořký, jak se to dá pít. To je takový opravdu tradiční, nejvyšší mistři, ty opravdu používají tento čaj, který je velmi trpký, velmi speciální, nejdražší, nejkvalitnější. Aby se hořká chuť čaje zmírnila, podávají se k němu sladkosti. Jeden čajový obřad trvá zhruba 40 minut, čajová slavnost klidně i celý den. Irena Mikšová, Jihočeská televize.